Dobrý večer, vítám vás u dalšího dílu pořadu v souvislostech. Dnes se zaměříme na rizika radikálního islámu a taky na to, nakolik je možné soužití islámu a Evropy. A já toto téma rozeberu s mým dnešním hostem Petrem Kubálkem, orientalistou. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak pane Kubálku, poměrně nedávno, je to docela aktuální, celý svět sledoval jeden příběh sudánské ženy, která byla odsouzená k smrti za to, že si vzala křesťana a jako muslimka údajně tedy přestoupila na křesťanskou víru a té ženě se narodilo ve vězení dítě. Tak krátce schrnuji ten příběh, proto jí byl trest odložený o dva roky. Řekněte, je něco takového výjimečné v Sudánu, v těch poměrech, které tam panují? Možná to bude v Súdánu první takový případ. Takhle může se stát, že tam byly případy, o kterých my nevíme. Je to země, kde muslimové tvoří většinu a tamní orgány se snaží to prosadit, jako islám, prosazovat jako státní ideologii včere, včere tedy s dlouholetým prezidentem Omarem Hassanem al-Bashírem, který už před několika lety prohlásil, že a islámské právo, bude. Plně aplikováno v Sudánu. A to i násilím, to i silou, jak vidíme? Každé právo obsahuje i nějaké represivní nástroje, takže ano, toto je samozřejmě dost kontroverzní téma v diskuzích mezi muslimy a nemuslimy. Takových případů bylo víc tedy ve světě. Byly rozsudky smrti nad jednotlivci, kteří nějakým způsobem veřejně dali najevo, že už se necítí jako muslimové, ale nevím o tom, že by nějaký z nich byl aplikován. Ono se to někdy trošku zdvojuje, že vedle toho jako výslovného odstoupení od islámu, jako změny náboženství, řekněme, nebo změny z, z náboženství na ateismus, ještě se k tomu někdy přidružuje jiná sankce za rouhání nebo urážku islámu. To už je mnohem medializovanější a je to velká věc například v Pákistánu, kde takových rozsudků byly stovky. A tresty Ale... potom, jaké za to následují? Za Toto je věc, o které se dá poměrně těžko diskutovat, protože i v Koránu, i v té islámské tradici na základě výroků proroka islámu Muhammada za to má být smrt trest smrti. Já si neuvědomuji, že by někdo z těch, kdo třeba v Pákistánu byli odsouzeni za urážku islámu, že by byli popraveni. Zrovna tak v Iránu byly takové případy. Konkrétně se tam jednalo i jednoho muže na přestup ke křesťanství. A je možné, že to ve vězení odvolalo. O tom nebylo dost informací, ale reálně nikdo z nich nebyl popraven. Ale byly případy v Pákistánu a v Egyptě, že lidé, kteří Měli tento problém. To znamená, že stanuli někde před soudem, buď tedy stanuli před soudem za to, že se distancovali od islámu, nebo že ho údajně urazili, což je velmi zneužitelné politicky, a nebo byli i mediálně nějak vystaveni takovému tlaku, že jejich názory vlastně z nich už dělají odpadlíky od islámu. Tak takový lidé někdy byli zavražděni. V Egyptě to byl známý případ jednoho zemědělského inženýra, který se, který se publicisticky věnoval islámu. Ten byl v roce 1992 zavražděný. A bylo kuriozní, že jeden z učenců Islámské univerzity Al Azhar v Káhyře, která je takovým oxfordem islámského světa, se těch vrahů zastal a prohlásil, že ten trest smrti prostě je reálně daný v islámu a pokud ho státní moc nevykoná, tak může někdo jiný. Ano. To byl Muhammad al-Hazali, pokud se nemýlím, akt, čili jedna, jeden z, jako z uznávaných vykladačů islámu. Což už je problém. A o rok později v, v Egyptě, v roce 1993, byl uh, jeden trošku podobný případ. Uh, filozof a literární historik Nasr Hamid Abu Zaid, který, který již nežije, ale. Dodnes mě mrzí, že jsem propásl jeho přednášku v Praze, někdy před zhruba deseti lety. Tak ten v roce 1993 se dostal před soud zase za jednu knihu, která sama o sobě není nějak populárně zajímavá. Prostě bylo to, bylo to nějaké, nějaký pokus o literární výklad Koránu což už ale pro muslimské právo je problém, byl právě označen jako za odpadlíka od islámu, že prostě ty jeho názory z něj nedělají muslima a na základě toho byl rozveden. Čili tady už trošku se dostáváme k podobnosti té s tím sudánským případem, kde ta žena je provdaná za křesťana. Jeden z mála islámských vykladačů práva, kteří si myslí, že by za to neměl být trest smrti, je známý ideolog islámského fundamentalismu Hassan Atturabi, který je právě ze Sudánu. Je fakt, že on tam hrál střídavě roli takové šedé eminence, takového politického poradce, a střídavě byl v opozici. Takže je otázka, jestli by právě nebylo silou v, v silách Hasana a nebo jeho stoupenců tu situaci konkrétně té odsouzené soudánky Mariam Ishak zvrátit. Ona teď bude dva roky, pokud tedy vše půjde podle toho, co rozhodují sudánské soudy, nebo jak rozhodují sudánské soudy čekat na ten trest smrti, protože má malé dítě, o které se musí postarat. Myslíte si, že stejně k tomu rozsudku nebo k tomu výkonu rozsudku, tedy k tomu trestu smrti nakonec nedojde? Že to je spíš to, co se dá předpokládat? Já se obávám, že tady může vstupovat do hry ještě geopolitika, čili něco úplně jiného, než čistě náboženské diskuze o tom, zda to je správné nebo není. Když mluvíme o tom, co Korán dovoluje, nedovoluje, že už i pouhé literární pojednání o té knize je podle většiny vykladačů islámu uh, trestné, tak uh, může být brán islám jako náboženství, které hlásá násilí? Je to skutečně jeho obsahem v tom úplném základu? Bez sporu islám se rodil v podmínkách, které, byly, které zahrnovaly násilí. Byla to i politická ideologie, byly tam války s odpůrci islámu. A to se určitě odráželo i právě v Koránu, který vznikal v těch podmínkách. Konkrétně takto se tam dostal i třeba ten výslovný trest smrti za odpadnutí od islámu. Islám zároveň, pokud jde čistě o tento trest, má ale trochu zvláštní ideová východiska. Třeba v křesťanství, v protestantské teologii 20. století byl německý teolog Karl Barth, který, to teď je trošku odbočka, ale on křesťanství vnímal jako, že není náboženství, že je to čistá forma vztahu mezi člověkem a Bohem, Jediná autentická taková podoba. A že náboženství jsou jenom ta ostatní v náboženství, podle něj třeba islam, která jsou právě neúplná, která jsou jenom pokusy, ale ne, nesprávnými nějak komunikovat s Bohem. A tudíž křesťanství podle Barta není náboženství, je to prostě něco, co se nedá popsat, je to, je to jediná správná Dobře, forma ale existence. Islam se vnímá stejně totiž. To je ta jako přím Pro komunikaci s ano. Bohem nezbytná. Věc, je to dá se být říct muslimem. něco jako uh, dokonalost, uh, dokonalá forma uh, vyjádření komunikace mezi člověkem a Bohem. To uh, se pak zakořil, zakořenilo i v těch muslimských společnostech, že islám je to nejsprávnější, člov, co může existovat. Uh, teď jde o to, jak to jednotliví muslimové vnímají jak vnímají Evropané a tedy i Češi islám. Jestli je opravdu podle vás ten islám může být brán jako nebezpečí sám o sobě? Tam samozřejmě je problém, co je islám. To by vám tedy řekl každý orientalista, který uh, bude podezřelý z toho, že se to snaží nějak relativizovat nebo zlehčovat. Je pravda, že uh, islámské společnosti, teď bych neřekl, neřekl náboženství jako takové, ale celé ty společnosti mají evidentní problém. O jednom z těch faktorů psal Milan Vodička v Mladé frontě dnes a je to argument, který zní banálně, ale je bohužel asi klíčový a to je porodnost. Dokud se v těch zemích nějakým způsobem neprosadí kontrola porodnosti, tak tam budou růst zástupy frustrované mládeže, která před sebou nemá perspektivu a v současné obrodě islámu nebo v jeho spíše ve zdůrazňování nějakých radikálních tendencí a v tom, aby celá společnost byla řízena nějakými údajně islámskými pravidly, což už je právě ten výkladový problém. Vidím analogii evropského extremismu, pravicového extremismu, nacionalismu a tak dále. Ti lidé v situaci, která, kdy zjišťují, že celá ta společnost je v krizi, Hledají nějaká vnitřní východiska, nebo teď myslím nějakou ideologii, která může čerpat z vnitřních zdrojů, což vlastně se tam nabízí jenom islam. A týká se to paradoxně i těch imigrantů ve druhé a třetí generaci v Evropě, kteří které, mají. kteří už jsou Evropan. Jsou, ale více či méně zažívá nějakou krizi identity, cítí se. Někdy, podle mě, tady se, se to v těch komunitách až nepřiměřeně zdůrazňuje, že, že v učením existuje nějaká averze. Bývají tam i sociální důvody, že vysoká nezaměstnanost, že ti lidé neměli dostatečné vzdělání, jsou více ohrožení nezaměstnaností, než jiné, jině Evropané. Takže toto zase jsou jejich různé důvody frustrace, které... U nich vyvolávají zálibu v radikálních interpretacích islámu. Na evropské scéně posilují strany, které mají v programu Boj s imigranty také obavu z islámu. Myslíte si, že to je časovaná bomba? Muslimové v Evropě, že třeba budou chtít uplatňovat zákony tak, jak to vidíme v Sudánu? Ale to se děje v Británii. Jsou známé případy, že tam v těch čtvrtích, které jsou vyloženě s vysokou koncentrací sociálně slabých, mezi nimi je mnoho muslimů. Jsou to některé čtvrti v Londýně a v Bradfordu, snad i v některých dalších městech chodí tzv. islámské hlídky a vyhlašují takzvané zóny šarí jsou tam takové nějaké, vyvěšují třeba nebo přilepují samolepky, kde je přeškrtnutý zákaz třeba líbání nebo zákaz pití alkoholu. Čili to je, dá se říct, že islám v tomto prostředí se formuje už jako subkultura, že ti lidé v tom nachází jo, jako nějakou uh, paralelu k úplně něčemu jinému. Oni to neberou, ti, někte, ti mladí radikální evropští muslimové, to neberou tak, že islám je jako opozice ke křesťanství nebo k buddhismu. Oni to berou, že islám je něco, jako je někdo rapper nebo skateboardák, tak někdo je muslim. A to prostě jako alternativní způsob života, který se s některými z těch subkultur shoduje v tom, že odmítá konzumní společnost více či méně radikálně a že sám si nastoluje vlastní pravidla. Pokud ale budu hmm. vyznávat skateboard, tak nebude asi úplně nebezpečná společnost, pokud někoho nepřejedu. Ale může být, hmm. může být islám nebezpečný? Věříte vůbec v to, že by dokázaly ty kultury vedle sebe křesťanská a islámská, muslimská žít? Věřím, jako takhle. Když bychom to vzali zase podle těch subkultur v Evropě, tak podle mě fotbaloví fanoušci, nebo chuligáni přesně řečeno, jsou jednoznačně nebezpečnější a v České republice zatím ignorovanější než muslimové. U muslimů, co vidím v Evropě jako problém, je určité mentální ghetto, které se tam začíná vytvářet po 11. září 2001. Pokud si prohlédneme třeba mediální výroky, které e, i muslimští představitele, nebudu jmenovat, ale prostě e, lidé, kteří vystupují za islámskou nadaci v Praze, v Brně, které, které, kteří byli v médiích osloveni po útocích z 11. září, Opakovalo se tam jako mantra, že vlastně nevíme, kdo to byl, že ti lidé nebyli muslimové, už v době, kdy se publikovala jména Muhammad a podobně, že egyptian studující v Německu a tak dál. Tak Někteří čeští muslimové do omrzení opakovali, že vlastně my nevíme, kdo to byl, že to možná bylo úplně jinak, že to byl nějaký útok zaměřený proti muslimům a že tady jsou ve světě. konspirační teorie Ano. Ty teorie samozřejmě jsou rozšířené i mezi Evropany. Tak, uh, tak, ono je bohužel, jako co, co k tomu mám říct, i, i kniha takovýmto, s tu tezí byla bestsellerem v Německu, že si to američani udělali sami, aby mohli nastartovat zbrojní průmysl a tak dál. To prostě je populární, takové názory. Bez ohledu na, prostě na to, že můžeme se bavit o tom, že to je intelektuální lenost, protože prostě kdo nechce zkoumat fakta, tak si raději 11. přečte září nějakou teorií, tedy, která... Podle vás nenávratně poznamenaly vztahy? lidí je to, v Evropě, tedy ve vztahu k muslimům? Možná uh, právě si myslím naopak. Ve vztahu muslimů k evropanům, k okolním společnostem, a to jsem právě spozoroval v tu chvíli i v České republice, se začal nějakým způsobem, uh, nějak, uh, vznikla tam nějaká bariéra, že ti muslimové začali mít uh, zesílený pocit, že ta společnost je nemá ráda, že o ně nestojí, a že jsou automaticky podezíráni, dramatizují se tam ty případy, které jsou tedy bez zesporu pravdivé, že když ty muslimky třeba v České republice nosí šátky, takže se setkávají s nějakou averzí, jo, třeba i otevřenou u těch lidí to mentálně, hlavně myslím, že to poznamená nějakou mladší generaci, to mentálně prostě zanechá stopy v tom, že ta společnost je nemá ráda, že je proti ním zaměřená, že oni nemají tím pádem důvod mít rádi tu svoji většinovou většinou společnost. A tím více To Toto je nebezpečné. A přitom je to taková relativní, jako těžko uchopitelná jaksi rovina komunikace. Jo, ty, děti, ale myslím si, že je zásadní, že třeba profesor Halík to v té výzvě muslimům vlastně na to ta narazil. To je otázka, jo? kterou jsem vám chtěla položit. Jestli myslíte, že výzvy podobné té, o které mluvíte tedy pátera Halíka, českým muslimům, aby se zastaly té soudánky odsouzené k smrti, může prolomit ledy? Může to být zásadní, podobné kroky? Může. Jde o to, aby muslimové sami vlastně, nebo ty organizace si vyjasňovali, jaké jsou jejich postoje a aby to pochopili Evropané. Je pravda, že oni totiž narazí na nějakou dogmatickou bariéru, kterou si nebudou chtít riskovat překročit. To znamená, u tohoto je to poměrně dost kontroverzní, ale správná výzva. Kontroverzní v tom smyslu, že oni pravděpodobně nebudou moci spochybňovat to, že za odpadnutí od islámu skutečně existuje trest smrti. Je to tedy věc výkladů, jak jsem zmínil, konkrétně i v Súdánu jeden vlivný intelektuál je proti takovým trestům ale ten většinový výklad a text zní jasně, že, že tam ten trest je. V Evropě mně se zdá, že bude to znít paradoxně, ale nej, nejlepší forma dialogu nebo nějakého kontaktu mezi těmi komunitami je ta nenáboženská. Já osobně znám řadu, hlavně Kurdů, kteří tedy původně jsou muslimové, ale oni, dá se říct, že nejsou vyloženě na, silně nábožensky založení, že islám je pro ně spíš součást kultury, rozhodně i identity. Kdyby byli osloveni s tím dotazem, tak se budou identifikovat jako muslimové. Ale s, dá se říct, že se nevyhraňují proti tomu většinovému prostředí v nějakých takových politizovaných otázkách. Naopak jsou hodně znepokojeni tím, jak se ta islámská komunita v Evropě i v původních zemích radikalizuje a jak tam rostou e, nějaké nesnášenlivé projevy vůči jiným nebo takové projevy, které třeba z těch neúspěchů muslimského světa obvinují západní země a západní kulturu, nějakou vágně definovanou. Jeden příklad za všechny. Naším hostem byl tentokrát orientalista Petr Kubálek. Díky, že jste přišel. Nashledanou. Děkuji, nashledanou. Vám děkuji za pozornost a nashledanou příště.